vážení cestující, panorovám se ze služení vlaku. Mezistátní a Eurocity číslo 90-123 Vážení Express, Vinový Flex, dvám společnosti České dráhy, jsou Pardubice hlavní nádraží, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Pražské a Klukov. Pravidelný odjezd 6 hodin 50 minut. Zvyšuje zpoždění. Bude na své odjezdu asi 20 minut opoždění. Na změnu zpoždění vás čas upozorní. Vlaky opožděje z důvodu pozdění přistavení se v pravě. Vážení cestující, panorováme se ze zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurosofu číslo 90-123 Vážský Express, Linky X, 2 společnosti České dráhy, se Pardubice hlavní nádraží, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Zříčí a Klukov. Pravidelný odjezd 6 hodin 50 minut. Zvyšuje zpoždění. Bude na své odjezdu asi 60 minut opoždění. Na směnu zpoždění vás čas upozorní. Vlaky opoždějí z důvodu pozdního přistavení se v pravě. Vážení cestující, panorováme se ze zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 90-123 Vážský Express, Linky X, 2 společnosti České dráhy, Sněl, Pardubice hlavní nádraží, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Vážské Bezříčí a Klukov. Pravidelný odjezd 6 hodin 50 minut. Zvyšuje zpoždění. Bude na své odjezdu asi 70 minut opoždění. Na změnu zpoždění nás čas upozorní. Vlaky opoždějí z důvodu pozdního přistavení se v pravě. Vážení cestující, panorováme se ze zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 90-123 Vážský Express, Linky X, 2 společnosti České dráhy, Sněl, Pardubice hlavní nádraží, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Vlašské Meziříčí a Klukov. Pravidelný odjezd 6 hodin 50 minut. Zvyšuje zpoždění. Bude na své odjezdu asi 90 minut opoždění. Na změnu zpoždění vás čas upozorní. Vlaky opožděné z důvodu pozdění přistavení se v pravě. Pozor, hlásím z motoru. Zpoždění mezistátní na Eurocity čísla 90-123 Vážský Express, Linky X, 2 společnosti České dráhy, Sněl, Klukov, odjedu od Bukovina na sliviště. Attention please, platform change announcements. The delayed international Eurocity train number 90123 Post-QXS line ES to the company just did not have to do hold will depart from platform 2. Mezistátní vlak Eurocity číslo 90-123 Vážský Express, Linky X, 2 společnosti České dráhy, Sněl, Pardubice hlavní nádraží, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Vlašské Meziříčí a Klukov. Pravidelný odjezd 6 hodin 50 minut bude přistaven ke druhému postupišti. Passengers, announcement. The international Eurocity train number 90123 Post-QXS-1ES to the company just began to Pardubice hlavní nádraží, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Vlašské Meziříčí and Klukov is approaching platform 2, scheduled departure at 6:15 a.m. Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 90-123 Vážský Express, Linky X, 2 společnosti České dráhy, Sněl, Pardubice hlavní nádraží, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Zříčí a Klukov. Pravidelný odjezd 6 hodin 50 minut bude přistaven ke druhému postupišti. Passengers, announcement. The international Eurocity train number 90123 Post-QXS-1ES to the company just arrived to Pardubice for the nádraží Červenka, Olomouc for the nádraží Vlašské
Please schedule departure at 6:15 a.m. Mezi státní a Eurosyfy číslo 2812 Express linky X2 společnosti České dráhy ve směru Pardubicemi nádraží Černínka a Levocemi nádraží na ještě meziříčí a Kluchov odvede od druhému stupišti. Pravidelný odvěz 6 hodin 50 minut. Ladies and gentlemen, platform 2, please board the delayed international Eurosyfy train number 90123 Polish Key Express line ES2 from the Pokolniczyskie line to Pogubice from the Nadrzeje Czerwonka Holmes from the Nadrzeje Polska Mysyczyczna and Pucho schedule departure at 6:15 a.m. Zpoždění mezi státní vlak Eurosyfy číslo 2812 Pražský Express linky X2 společnosti České dráhy ve směru Pardubicemi nádraží Červenka a Levocemi nádraží na ještě meziříčí a Klochov pravidelný odvoz 6 hodin 50 minut odvoz od druhého nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlaky připraveny odjezdu. Ladies and gentlemen, platform 2, please board the delayed international Eurosyfy train number 90123 Polish Key Express 9ES2 on the Pokolniczyskie